ale Ne, ještě ne, já jsem si to ještě ale ne. změnil, jo, už. Tak, čau lidi. Čau. Je tady Martin. Jo, já jsem Granko TV. Takový úchylný začátek prostě. A mám rád kaka. Jsem kakao, mám rád kakao. Čau, jsem kakao a mám rád kakao. Jo, a dneska si ukážeme, au. Jau, ty Ono jdi pryč. Počkej, au! To tady jsem vůbec Au, nepamatuji. mňau. Dneska si ukážem, jak stáhnout CSGO. Ne, CSGO. Counter Strike. prostě jak si stávám Čau lidi, já jsem Peťa Jedna TV. šestku, když vám nejde Global Offensive. 1.6 je prostě lepší. Ne, CSGO, ne. Martina, co máš ty za CSGO? Kotelna.cz. Děláš si prdel. Hej, to natáčíme jako Expost, co to je? Já nevím, proč tam napsal, ale kotelna, když potřebujeme CS. Ne, my potřebujeme, tak tam dej kotelna, napiš tam kotelna. Co, proč, co? Kotelna. Kotelnkova. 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 Dej kotelna, tohle. Tohle. No, ne, tohle. Tohle, no ano. Kotelna.cz, tak tam Ano. naskočily ty kotle prostě. Hlavně tam nepište kotelna.cz. Napište tam kotelna.cz. Ne, jestli se dá Koupit VIP zadarmo. Ne. No, jestli To, se má, dá to bude to s těma trošku modama. to že- je jedna šestka, to je stará, to je nejstarší. A to jí máš? Mám. To je ta, co máš ty? Jo, a možná je tady, ne, to jsou mapy. Sklad. Aha, tak ne. Ty to jsou mapy. Jo, ale my chceme tohle. Co to je? To je celý CSGO? Ne, to je CS1 šestka, taková ta stará, nejstarší. To máš, to je ta, co máš ty. Ne, to je stará. No mám ji taky, ale tu, co jsem natáčel, No, to byla Dota. to byla Global Offensive. Sakra. Leave a Tak složen jaký tam Global Offensive? To je lepší. To, co zruš, dělej okamžitě. Ne, a to když ti nepůjde. Co? Kdyby se ti sekal Global Offensive. Jo, dobře. Tady to se takhle posunu, ano. To by se seká hrozně počítač, když to natáčíš. Ne, neseká! Ale jo, seká. Píčeš mu No škočku. a Počkej. teďkon. Šmuš! Hej, Ňoukni. to je pomalý, ne? Zbývají 2 minuty, no. Mňau. Kočko mňoukni. Takže teďkon bude asi střih, Máme- protože až se to stáhne, tak bude střih prostě. Střih je když tak F8, Martina. Je na 3 minut. Drž hubu. Drž si špeky, Blahoni, jedem. No, asi jsme právě vyhráli iPad, iPhone 6, tak, no a iMac. To je nejčí sračka, ten iPhone. Fakt? Jo. A to byl vtip, to je jenom reklama, no to neskákejte. Neskákejte na tohle sto. Tohle si sto kliknout? můžeme rovnou vykřiknout, Počkej. vykřiknout, dáte zkustit. Tohle to můžeme rovnou vykřiknout. A tady se vám stáhne tohle. Toto. Dáte další. Toto. Dáte další. Dáte hovno. Dáte další. Ne, zpět, Ne, zpět, to budeš zpět. mít, budeš to tam mít. Zpět, dej to zpět, Martin, ne. Ne, Dej to zpět, dělej. proč? To budeš mít na ploše. Ale já to nechci, právě já to chci do Dčka. To Dčka, Ano. Místní disk D. ten je tady. Ano. A tak jo. A dej ok. Ok. Ano. A dej další a... Ano. Nainstalovat České radiové hlášky. Má slabý počítač. Leave a složen stepecka. No jo, prostě další. Dáte instalovat, tam si to když tak najde. Jo, musím dát C a nějakou tu API. Počkej, já mám nápad, půjč mi to, Tak půjč si mi to. musíš Ne, půjč mi znova to. to tam dát za pičku. Co, ty musím nainstalovat celý znova? Jo. Fakt? Já to nemám někdy vložený. Tu Ne, instalaci. jako dej stažené soubory. No dobře. To je ta sračka tutoriál, no. Ne, to vymaš, ne. Ale teďko naklikni na tohle. Počkej, já musím dát C. Ne, Ne, já musím dát C. Ne. Ne, počkej, tam je ta hra, že jo? Není. Je, tam je ten píčka. Tam je ten CSGO a já to potřebuju dát, ten CSGO potřebuju dát na to.
Počkej, tak já tam napíšu do Dčka. Tak co to teda je? Jestli tady on rád Ty vole. bude takhle ti tady pařat proti, tak asi tě někdo sledovat nebude, ale Přesně, Ondro, nech to hodit do prdele. já na tebe budu dávat reklamu, i když nikdo nebude sledovat. Protože mám 4 odběratele. Ty do mě můžeš dát reklamy? Ty můžeš do mých videí dávat reklamy? Ne, Uf, víš na co jsou reklamy? na hovno. Na peníze. Já vím. Počkej, Martina, jak se přidává další to? Ty vole, musíš to Jak se, nainstalovat. ne, jak se přidá další Nainstaluj složka? to Jak se znovu. přidá další složka? Jak se přidá další Dej složka? to na plochu. Jak se přidává další Prostě složka? to dej na plochu. Tak dobře. Ne, dej zpátky. Ty vole. Stažené soubory, prostě to stáhni na plochu. Dej tohle. A tak dobře, ale mě No, to teď tam se asi ti objeví. nevejde, víš. Kolik No. to má? Já mám, 200. já mám, no právě. Gigabajtů nebo mega? Giga. Ta mega. Dobrý. Protože já mám 6 na Ne, C počkej. právě, já mám Zpět, dej zpět. Ne, ty jsi fakt ten. Ty jo. nové modely ze Steamu. Jo. To je co? Já nevím. Ne, nech tam to Dej pro modely ze slabší, Steamu. pro slabší počítače, aby se ti to neseklo. Jo, dobře. A nebo dej originální, Ne, to ne, sekat ne. nebude. Myslíš? Jo. Nové, jiné. Co je nové jiné? Ano, dej tohle. Instalování. Prostě si ti to stáhne, budeš to mít na ploše. No a teďkom bude následovat střech. Nebo hra. Teď se podíváme na jedno z jeho úžasných videí. A dáme dokončit. Teď, Jak jsi do toho zařval. Dáme dokončit. teď teď se se to vám sekne. to spustí. Celé hrát. What the fuck? To je Counter Strike, 1.6. Proč je tam tohle takhle zvětšeně? Prostě změní. CSKO. KO. Česko. CSKO. No, ono se to načte, jenže jemu se to nechce načíst. Jenomže vy to asi bohužel neuvidíte. No, tak asi F8 a... F9. internetu, protože Jsem tady. A tam jsou my si i jdeme moje ukázat, nějaký jak typy, nic který, neukazujeme. jako, který jsem si Protože Jo, já si jdu něco nějak stáhnout, třeba vykoupal mi zrychlý sám. počítač a už se mi nebude A sekat TF, jak jsem to budou natáčel. tam Tak jo. Sekalo se mi to úplně věci píči, snad fuk. z 10 Hrozně. dalších Jo. Úplně hrozně. YouTube videí, kde Úplně. to v angličtině A to je Windows prostě 10 typci do vysvětlovali, píči. ale měli tam Já chci Windows 7, píčo. Kdy tam je Windows 7? Hej, Máš tam i Windows 7? já vím. Jo. No, tak jsme to stáhli. Jo, ale nevím, jestli to furt vidíte, furt to Ono se nevím. to načetlo jako a... Asi se, nevím jestli se doba sekat, ale snad ne. Nemělo. Cheating will results in permanent ban. Jo, když budeš cheatovat na serverech, si můžeš stáhnout hacky. Co to máte za spermu? Ne, nech to, Martina, to je Ondřej. Se to zapíná. Píčo, neřeknu. Hej. A? Oh. Ty vlastně to seká ten ukazatel. Víš, co dělá ten ukazatel?